Ahoj, vítejte u nového videa a dneska se společně podíváme na další rozbalování brandnews boxu. Včera jsem se ho vyzvedla, tak ještě jsem se do něj nepodívala a podíváme se na to společně, co tam je. Já ho otevřu, už jsem si ho tentokrát rozřízla. Sváteční pohoštění, prosinec 2014. Tady máme zase seznam, co tam je. Nějaký letáčky. 250 kčena Ladybox. Tady je kódík, tak vám ho možná někam dám pod to. Tady já si asi určitě objednávat nebudu. Časopis Appetit. Teď si počteme. A zase tady ty dřevitý vlákna. Joj, tak to už se jako těším. Už se moc těším na tohle ten boxík, já to jenom vyhodím. Tak, jsem zpět. Vezmeme si teda tady lísteček a pojedeme podle tohohle. Takže jako první tady máme čaj od Megafitu. Je to horká švestka, hřejivá chuť. Horká švestka se skořicí. Ovocný čaj aromatizovaný. Potřebujete v zimě pořádně zahřát? Ovocný čaj z příchutí švestky vás doslova zahalí do své hřejivé chuti a omámí příjemnou vůni z kořice. Rumovo-vínové aroma nabudí sváteční atmosféru vánočního období. Můžete ho zakoupit v lékárnách a v různých zdravých výživách. Tenhle ta krabička stojí 2000, co to kecám, 54 korun. A na ten já se teda hrozně moc těším, protože vlastně piju jenom čaj a kafe jsem přestala úplně pít. Takže to bude určitě zajímavý a toho si dám hned po videu. Brusinky tady někde vidím. Jsou tady zabalený. Brusinky. Tradiční brusinkový kompot od společnosti Kant je ideální přílohou k pokrmům ze zvěřiny, smaženým sýrům a paštikám. Také smažáku si ho určitě dám. V české kuchyni se nejčastěji používá k tradiční svíčkové omáčce. Brusinky úžasně doplňují také sladké zmrzlinové poháry, palačinky a jiná sladká jídla, které zbožňují hlavně děti. A hlavně brusinky jsou taky dobrý na záněty močového měchýře a podobně. Na což já trpím, tak to já si určitě vychutnám. A tahle sklenička stojí 34,90. Je tam toho 190 gramů. Tak, to je taky super. Tak dál tady máme toho bordelu, to se mi nelíbí. Slané a sírové tyčinky od Bohemie. Klasické sušenky, tak nevím, teda sušenky, tyčinky, tak nevím, jestli mám o nich něco říkat, ty určitě všichni znáte. Stojí pytlíček 5,90 a v každém pytlíčku je 50 gramů. Tak já si určitě teďko zvládnu někdy u nějakého filmu, nebo kdykoliv, to já můžu pořád jít. Dál tady máme Jumex. Jusíky, minula byla vlastně v boxíku Jumex takový ten to pitíčko a tentokrát je tady v tom plechu, no což se opravdu těším a je to vypadá to jako broskev, broskvová příchuť. Nektar broskev od mexické značky Jumex, to je plná chuť šťavnatého ovoce uzavřeného do speciální znovu otvíratelné plechovky Stay Cool. Ochutnejte Jumex pravou chuť ovoce. Nyní k dostání v síti pro Dentesco a Žabka. Tak jo, ten já se těším, to ochutnáme hned. Voní parádně. Dobré. Není to vůbec sladký, což se mi líbí, protože já nemám ráda ty přeslazený juicy. A za půl litru zaplatíte 38 korun. Akorát je škoda, že já ho tady vlastně nikde nemůžu sehnat, protože tady Tesco ani Žabku nemáme. Tak, odložíme dál. Dál tady máme
Lízátko, dokonale kulaté lízátko, to je šťavnatá novinka, která vás pohladí po jazyku. Lákavé atraktivní barvy lízátek Nymdva Loli, představuje 4 oblíbené ovocné příchutě, jablko a limetka, ostružený a černý rybíz. Tam bych si dala ten černý rybíz. Pomeranč a citron, višeň a malina. Tak já mám višeň a malina. Obsahují vitamíny C, E, B12, B6, niacin a navíc 5% ovocné šťávy. Tak jo, lízátko se nikdy nestratí, to já si dám ráda a stojí 6,90. Klasické lízátko. Oj, nějaký alkohol tady máme. Ochucené pivo. Wow. Přichutí tequila. Desperado je první originální pivo s příchutí tequily. Jde o kombinaci ležáku příchutě tequily a jemných ovocných podtónů. Desperado je ovocně pije. O Desperados je chuťově vyvážený, lehce perlivý a má vyšší obsah alkoholu. Což je 5,9% alkoholu. Každá party, oslava či festival se s ním stanou nezapomenutelným zážitkem plným nespoutané energie a zábavy, po kterém budete toužit znovu a znovu. Tak tahle sklenice stojí 25 korun a já tyhle se sladký piva mám docela ráda, takže ho určitě ochutnám. Těším se na něj. Nejradši jsem měla teda malinový pivo z Lidlu a tam mi ho zrušili. Tak to mě pěkně naštvali. Tak ochutnáme aspoň tohle. Odhodíme bordel. A tady je další lízátko. Tak tam byly 2 lízátka. Super. To mám taky radost. Tak je tady mouka. Tady mouka značky Penam. Oj, musíte se mi z ní bordel trošku. Mouka je vhodná nejen pro pečení sladkých delikates, ale i dalších dobrot přesně podle vaší chuti. Mouka má speciální složení, díky němu se těsto mnohem lépe kyne. Při práci si zachovává vláčnost, nelepí a netrhá se. Tvarování tedy bude hračkou a výsledek je zaručen. Uvidíte, že letošní vánočka se vám povede na jedničku. No tak už víte, že já moc nepeču, ale mouku určitě využiju třeba v ní obalem řízky na Vánoce. I když jsem vám vlastně slíbila, že něco upeču z toho citronového koření, si pamatuju. Tak uvidíme, vůbec teďko nemám čas, ale už mi začala dovolená, takže hurá, mám čas na videa. Dál tady máme balkóny Mix Milk. Je to piškotový řez s mléčnou náplní a kakaovou polevou. Vyroben v Itálii dle tradiční receptury s důrazem na zpracování a kvalitu vstupních surovin. Jemná chuť piškotového těsta a nízkokalorická poleva garantují vysokou kvalitu výrobku a oblíbenost u všech věkových skupin. Stojí 7,50 a mouka stála 17 korun, to jsem vám zapomněla říct. No tak tyhle ty balkony, nevím, takový tyhle ty dortičky mám ráda, ty kupujeme docela často, tak to pro mě není žádná novinka. A dál tady vidím Bitters Energy Gum, tak to jsou nějaké žvejkačky, energetická žvíkačka s práškovým jádrem s příchutí mentolu a grepu. Tak to jsem zvědavá. Na základě dlouhého vývoje a pečlivého testování vznikla unikátní žvíkačka, v jejím středu je čistý kofein v podobě prášku pro okamžité dobití energie. Po jejím rozkousnutí se prášek rozpustí v ústech a pozbuzující účinek nastupuje do 5 minut, tak to jsem zvědavá. Jak již název samotný napovídá, mají intenzivní hořkou chuť, nežvíkají se pro zvýšení přitažlivosti, ale pro okamžité a efektivní dobití energie. Takže tady ten v tom balíčku je 5 kusů, stojí to 49 korun. A na to jsem docela zvědavá, protože občas jako piju šoky a různé energetiáky, protože vůbec nestíhám a jsem v presu celkem, takže si dobíjím energii takhle. A tady byl k tomu vlastně ten letáček, už mi to došlo. Super. Tak a poslední je tady tatarská omáčka Hellmann's.
praktickém plastovém balení s uzávěrem, který zůstává čistý až do poslední kapky. Dokonalý pomocník se skvělou chutí, který se hodí do každé kuchyně a pozvedne vaše jídlo vždy na opravdový gurmánský zážitek. No tak tady píšou o tatarská omáčka na bagety, ale tak tatarku já mám ráda celkem ke všemu, ke smažáku, k hranolkám. Takže to já určitě využiju, nebo třeba do salátu ji občas dávám, i když to dávám spíš majolku. Stojí 39,90 Kč za 250 ml. Super, a jako poslední vlastně byl teda ten časopis dárek. Ne dárek, bylo to prostě součástí boxíku. Lednový Apetit. První časopis recepty, které opravdu fungují. No, jině kláda. Mini cheesecakey. Vypadá to zajímavě, tak možná z toho zkusíme něco uvařit. A tahle časopis stojí 60 korun. Tak jo, tohle byl prosincový Brand Newsbox. Mám z něj zase velkou radost, protože tam byly super věcičky. Teď budu vypadat asi jako alkoholik, ale nejvíce těším na to pivo. A určitě na tenhle džusík. Protože ten chutnal dobře a ještě jsem to nikdy neměla, tak si to ráda vychutnám. A dál se těším na ten čaj. Protože čaj zbožňuju a vlastně piju je pořád. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Já nachystám dneska další video, abych já spíš dohnala svoje resty, protože jsem to teďko docela plákala a moc mě to mrzí, protože jsem vůbec neměla čas. Práce byl fofr, ale teď už mi začala vánoční dovolená, tak odpočívám a relaxuju u natáčení videí. Jak můžete slyšet, jsem trošku nechcípaná, tak doufám, že vás to nebude moc rušit. Děkuju vám za shlédnutí videa a doufám, že se uvidíme brzy u dalšího. Ahoj!